Tak kdo z vás zná, co je crossfit? Zvedněte ruku. Kdo z vás zná crossfit? Pojďte, pojďte, to vidíte. Je to opravdu, co je crossfit? Zvedněte ruku. Kdo z vás zná crossfit? Předám slovo Davidovi. Je zdravé. Odpočívá, ale tím způsobem, že drží 20... Ok. 50 kliků. Je to byl sny. Bohužel. Ok. Každopádně nesmí cvičit. Dívejte, s tím seš. Ok. Takže David musel... Dobrý, a zkusit ho zajít Tomuhle se říká crossfit, kdo do toho nestává?